Nazdar. No, každopádně, vole, lustr mám jak Jonáka. Ten tady nebude. To je jak u Jonáka v bordelu, vole. V Discolandu, vole. To je právě křišťál. Tohle jsem si mohl dovolit z vašich donatů. Kecáš. Jo. No ale mám nový zrcadlo, veře ze skříně. Ty vole. Už jsem měl málo 7 let smůly. No. No však už jsme rozjebali jedno. Ne, ty jsi rozjebal. Já však... Ne, můj tata, no, on řídil. Takže 7 let smůly. Ne, no. Ten, kdo tam vůbec dal, vole. Koho to takže napadlo. mám já 7 let smůly. Takže toto chovat nebudu. No, každopádně začneme tím, že Kolik hodin. Je momentálně, já nevím, ručičky. 7:30. Je momentálně... Já jenom jakože jestli, teda ty můžeš takhle házet tady. No, tomu je to barák plný důchodců, tak nevím. Začal bych tím, že bych lokalizoval zásuvky v tomhle skurveným pokoji, abych zjistil, kam zhruba dám počítač a vypadá to, že dám buď na tu stranu nebo tady. No, je zásuvka, kde máš nohy. Tam asi dám postel, tam si budu nabít telefon. Jedna zásuvka je tady za zrcadlem, tak je zásuvka tam trošku a mám pocit, že to je všechno. Možná je tam jedna ještě, ale to je za pytlama, nevím, nejsem si jistý. Nejpázu. Tak jo, podle tamté zásuvky si myslím, že stůl dám na tu stranu. Určitě, dám ho tamhle, takže tady na pozadí koupím zelený plátno asi. Proč ne, teď na něho je prostor konečně. Fakt? Asi jo. Nechci si to nějak vymodit. Uvidíme ještě. Však ať napíšou do chatu. No napište do chatu, jestli chcete. Do komentářů. Já jsem zvyklý streamovat. Chat napište do komentářů. Tak. Buď zelený plátno, anebo hezký pozadí. Začneme hezkým pozadím a když vyhraje zelený plátno, tak tam dám plátno. Tak. Co to je? To je moje! Co to je? To je moje. To nebudu sundávat. No to tady máš prostě. No mám pocit, že tenhle pokoj, který mnou patřilo nějakému děcku a pravděpodobně holce, takže nechápu, že tady není plakát Miloše hlavně, ale... Nebo teda on tu byl a jsem ho strhnul, že jo, na co bych tady měl myslet. Kam nezveřití postel? Já tam nechám fuk. Nahle... Fuk? No, fuk tam nechám. Cože? No fuk. Dívej, takhle. Čeho tam necháš? Fuk. Co to je? To je moravština. Prostě tam necháš prostor. Fuk tam necháš. Fuk, vole, fuk. Kam vůbec? Tak ty seš, vole, narozený v Čechách, ty nevíš nic, vole. Fuk. Ukáž, kolik fuku jsi tam Tohle je nechal? fuk. Co jsi tam nechal tady fuku? Tak, no už jsme tady s tím trošku pohnuli, už tady není takový bordel. Tady bude můj cable management, teďka část videa bude cable management, vole. Doteď jsem žádný nikdy neměl a zkusím to udělat tak, abych nevyhořel. No pojď miláčku. No co čumíš? Co to děláš? Nech nás chvíli. Nech nás. Já sorry. Přizám. No dobré, takže jdeme postupně. Kde jsem házel ty káble? Tady. To asi není kábel, co? Ty tam budeš spát. No, to bude moje postel. A! To je cable management, kámo, tak to budu vytávat 2 hodiny, vole, to je horší jak čas. Ozdobí na vánoční stromeček, vole. Ryško s Milošem. Na plese. To je pár let dozadu, plešatej Miloš. Big bold head. Další sluchátka, vole, já vypadám, kdybych tady chtěl točit podcasty. A, tohle jsem chtěl. Dám si pevný mikrofon. Točím na špatnou stranu. To je přesně ten důvod, protože radši hraju hry, vole, chci z toho vydělat prachy. Tady. No, hej, už to vypadá, ale. Tak, funkční. Zmrt. No, už to vypadá, ale není internet, vole. Jo, to je ponožka. To je taky ponožka. Oktopus. Jdem na to, vole. Něco z toho je od zdroje. No, Tady. ano. Hlavně netoč můj žláb, teď mě poleze prdel. Tohle jsem tlustý. Ty vole, Ne, až tak 5 koruny. Kurva. Už nefunguje vůbec. Tak streamy nebudou. Kluci, streamy nebudou. No počkej, no tak. Budou streamy. Nehoňte borci, pokud budete mít takovýhle stůl. Kurva. Jdeme mrtka, olízni to. Tady něco svítí. Jaj, to je myška. Lepka. Já se kdybych vydal takto. Až bude lepší pozadí, tak ji dám zase zpátky. Zatím bude pozadí tohle. Hele, víš, co se mi líbí? Tady jsou ty zásuvky také chytré, nebo chytře udělané. No.
tady zásuvky v bytě, kde jsem bydlel doteď, tak když byly takhle pod sebou, tak byly obě rovné. To znamená, že když jsi tam dal toto, tak toto už tam nedal prostě takhle. Ani za piču, mohl se posrat, vole. A jenže tady je ta vrchní udělaná taky, že to dáš takhle bokem, vole. A je to tam bude bordel kabelový. Já chci dobrý cable management. Tak tady to asi ale líp nejde, vole. No, chyběla nám tady žena, ta mi bude dělat prádlo. Zastahle. To mi ulehčilo práci, ne na to. No, každopádně, aby se nám vypracovalo. Je zima na nohy. Tak já to zavřu. To hlavně zima na nohy. A to není okno, to je lednička. Dělej, zavři to mě zima na nohy. No to máš ne. Čoko mlíko s pivem. Jdeš tam, more. Asi pivo, ne? Kurva. Já ti pomůžu. Zapojím. Nechceš to už normálně pozapojovat, to se tady venku. No, to si dej sám. Jak se zvedá velrybal. Děláš. No, jakoby už dokončil poslední úpravy. Takhle nějak vypadá pokoj alias studio ve skoro finální podobě. Pojďme ukázat jakoby angle, jak to bude vypadat na streamu. No, nějak takhle to bude vypadat na streamu momentálně. Teď vám ukážu, že je nejsmutnější věc. Zero, interneta, nada. Nepřipojím. Tak tohle bude konec. Ty vole. A to je mega silné světlo. Ano. To nebudu používat na streamy, nebudu volit aj barvu. Miloš, barva. Uvidíte na streamu, jak to bude dokončené. No, jako já si myslím, že to není finální verze, já tady ještě něco dodělám.